Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Surviving Mars. Potřebujeme vyslat raketu zpátky na Zem a nechat přistát tu, která letí ze Země, nebo která přiletěla ze Země. Takže ty, kamaráde, letíš. Bere si to drony, ale nebo nebere? Launch. Bere si to drony, dobrý. Ale jakože ty drony, který s tím přiletěli, tak on je ovládá. A oni se pak stanou, tady byly 4, že jo? Tady bylo 6, tady byly 4. A tady nebylo 8. Oni se přiřadějí, automaticky se přiřadějí k něčemu jinému. Dá se udělat, třeba vzít tohle joudu a říct reassign sem. Dá se to. Dobře, to je super. To jsem chtěl vědět. Jo, ono teďka asi nepřistaneme, protože tam je furt... Furt to tam jako... bere tu raketu, jakože tam je. Tak prej jako nemůžeme tady, no. Já srandu. No tak nic, tak to postavím, tak to pošleme sem. Ach jo, ale... Co já potřebuju teďka, teda? No, ty... Finance se nám krátí lehce, my máme ještě tech, že jo, kterým to můžeme boostnout o miliardu. Aj. Taková naše jedna záchrana, jediná. Vědu máme teda totálně naboostovanou. Nebo spíš teda naboostovanou. Vědu máme totálně jako nastavenou do fronty. Takže nezbývá než čekat asi. A hošánci, jak se tam všichni hrdou ty droni. Odsaď i odsaď. Kdo bude dřív? No, někteří jedou nakládat palivo, že mu hnedka naloží palivo a budeme moci letět. Jaký jedou? Ale všichni jedou sem, v podstatě. Mě zajímalo? Ne, tihle, jo, tihle... Doplňou palivo a berou něco sem. A tihle berou věci sem. Ach jo, to budeme muset zase přeorganizovat nějak. Máme nějaký anomálie někde? Nemáme nic vůbec. Nemáme vůbec nikde nic. Ach jo, kde máme tohle joudu? Ty jsi tady, kolik toho máš? 19. Pojď těžit ještě třeba tohle. Tak a... Co my potřebujeme? My potřebujeme asi jenom čekat, že jo? Co je naším cílem teďka? Naším cílem je začít těžit tady tyhle ty srágory. Když tady postavíme... Tady to můžeme postavit, ne? Předpokládám. My musíme bourat tu naši elektrickou síť. Jako fakt je škoda, že to třeba nemůžu postavit přesto, že by se to jakoby zkrátilo, jo? Že by to vedlo jenom k tomu a od toho zase. Nějaký zbytečný zbytečnosti. Tady by to mohlo stačit. Tady to je 340, 301, very low, average, low. Jo, kvalita. No, máme toho hodně, ale stojí to za prd, evidentně. Co s tím betonem? Nemůžeme aspoň posílat třeba beton domů? To je průměrná kvalita. Vysoká kvalita. Naše voda, tohle to bude zajímavější. Tak, spotřebává ještě něco vodu. Lidi spotřebávají vodu. Máme teda ten moxí. Teda moisture evaporátor máme. Ten můžeme pak postavit, až budeme potřebovat vodu.
Zatím jsme 0,4 v plusu stále. Mě zajímala spotřeba. A human has been born on Mars. Narodilo se nám dítě. It's truly a unique miracle. No nekecej. Tak, my jsme, hele, a on vypršel, nevypršel ten Finders. To Founders blablabla, tady ta, ten časový limit. Že by to bylo jako ve stylu, jakmile vyprší, narodí se dítě na Marsu. No, nám se narodil dítě na Marsu. A furt přemýšlím, jestli tady je nějaký jako cíl, vyloženě, nebo jestli to je jenom prostě přežít co nejdýl. Myslím, že to je přežít jenom co nejdýl, že? Asi jo. No, ale vzhledem k tomu, že máme dítě, tak to bude chtít asi infirmary, že jo? Nebo nursery vlastně. Osm dětí. A... Hele, jim se zvedl komfort. Jim se zvedl komfort najednou prostě. A jen pochopíš. Spíš ta hra úplně nevysvětluje, jak to jako funguje. Social drinking gambling. Já mám takový pocit, že jedna budova tam je přímo proto, ne? Social drinking a relaxation a kasino. Social gambling a teď v kasínu se taky chlastá, pro boha. Ach jo. Kolik máme volných lidí? Jednoho, ne? Dva nezaměstnaný. Se tam flákají ty vole těch... Počkej, kdy jsme přijeli? Kde jsou ty milestones? First human on Mars 21. 7 dní se tam flákají. Tak, že bychom udělali třeba ten? Že bychom udělali třeba bar? Space bar nebo space kasino komplex je moc, to je obrovský, že jo, no jasně. My uděláme space bar, ten bude trojkovej jenom. Nebude trojkovej, koukám. OK. No, tak pojďme počítat, hele. Pojďme počítat, protože... My... Zde vytvoříme... space bar. Zde vytvoříme residential, další ten parchant. A zde vytvoříme machine part, assembler. Tohle to, nebo factory. Tohle to bere 14 lidí, my tady máme jedno místečko volný pro někoho. Takže to je to. A máme, budeme zde mít dalších 14 míst. My to ještě vlastně nemáme, že jo, to je ve vědě stále. To je až na čtvrtém místě. No, to hold použijeme na ten druhý dům asi, to možná ani tam nestihneme. Dá se? Nedá se. Teď nevím, co jsem smazal. Do prkínka. Já jsem myslel, a já předpokládám, že oni to dělají chytře tu hru a oni to nedělají chytře. Víte, co jsem myslel, že to je jako třeba, že to chytnu a přetáhnu a přesune se to na místo jako před, že jo. Takže chytnu a už to není čtvrtý, ale třetí místo. No. A jsem to smazal, nevím, co tam bylo, do prkínka. Aj! Co jsem tam měl? Ty vole. No hlavně ale tady není možnost, že jo, jak si to posouvat. Prostě já to musím vyházet. A ty další. Jo, a jo, aha. Pravým tlačítkem
Vymažte z té fronty, jo? Já jsem kliknul levý tlačítko. Ale schválně, storage compression. Levý tlačítko, OK. Tak oni... Pravím to tady taky. Ne, prostě... Tohle... To jsou kraviny, co tady jsou. A nejsou v té hře. Neměl jsem tohle, ne, to je blbost, to jsem neměl určitě, to jsem říkal, že nechci. Tohle, co jsem měl, že jo? Ale co jsem měl? Já myslím, že jo. Nic jiného mám, kde pocit, tady není. No, ale prostě tady není možnost, jak to přeto. Já musím vyklikat, naklikat znova. Blbost. Budeme tady mít 28 lidí, když tady bude plno, jo? 28 lidí. Když postavíme spacebar, tak to máme nějaký ještě dva lidi. Tohle bude muset jet asi naplno, takže to máme počkej, 5 lidí, 7 lidí, 10 lidí, 12 lidí. Tak. 12 lidí, spacebar jsem počítal, že jo, 12 lidí, machine parts factory je 5, to je 17 lidí, pak si můžeme moc dovolit ještě další, to je 22 lidí, ta nursery je trojkový, jo, to je dobrý. Jo, já jsem si teďka tak jako v duchu říkal, proč mám 13 lidí, když jsem přivez 12, no, protože se jeden narodil, že jo. Gaia Gale, dítě, nemá specializaci, to je hrozný, takže nemá specializaci, čili tady je. To docela vyrostla holka. Jo, takže mi chcete říct, že oni... Oni si hrajou strašně na to, že vy tady můžete i rodit děti a máte jako za to milestone a mají to rozdělené do věkových kategorií, ale to dítě se narodí a během pár hodin je takhle jako takhle už jako vyrostlý. To je hustý, no. To je dobrý. To je slušný. Tak jo, no. Víte co, ono na tom asi úplně moc nezáleží, co tady budeme dělat. Takže... No já mám dva nezaměstnaný, ale z toho jeden je děcko, ne? Nebo počítá to děcko do toho? Jo. Já. What? Já nemůžu klikat, když mám otevřený... Ach jo. Jasně, to je hezká informace. Ale počítá se to děcko do toho, do těch zaměstnaných, nebo se nepočítá? Musím se spočítat, ty bláho. 3, 5, 8, 10, 10, nepočítá se tam to děcko, dobrý. Si řeknete blbost, jakože je to jasný, je to děcko, nepočítá se do nezaměstnaných, ale když sakra nemám připojený dom k žádným kabelům a žádným trubkám, tak se počítá do gridu, jo, tak tady jako fakt počítám už se vším, evidentně. Takže my si můžeme dovolit postavit něco na ty dva. Tohle mě asi štve zatím ze všeho nejvíc, že když já mám otevřený tohle menu nastavení, já nemůžu nic přepínat. To je největší kravina, která tady je. Ha, pojďme postavit spacebar.
ať to můžou jít oslavit. Počkej, počkej, já jdu stavit space bar, ty vole, a co on stojí, jo, konkrétně takový, dobrý. Not working, proč not working? Sector scanned, anomaly found. Jasně, ty vole. Dva dny nic a pak najednou všechno najednou. Depleted depots. To je hezký. Bylo by super, kdyby ta budova dokázala oskinovat to naleziště a my měli napsáno, kolik tam je, protože takhle to vidím jenom tady. A teďka v podstatě já můžu udělat jenom salvage. A můžu v podstatě udělat pouze, kde to je, konkrét. Nechcete to jako brát třeba odsaď ten konkrét, tady ho trošku jako hodně, takže byste ho brali odsaď, ne? Tak nic. Tak prej ne, hele, prej ne. Dobře, co jsme našli? Tady jsme našli. Běž to prozkoumat. Jo, dobře. Ty jsi připravená k odletu. To je Prometheus? Prometheus. A ty letíš teprv. OK. Spacebar bude hotov. Pipe leak reported. Pipe leak recorded. Jasně, udělejme bar od 6 do 2, to víte, že jo. Můžete to udělat takhle. Jako v noci třeba. Kde máme pipe leak? Tady máme pipe leak. Proč nám nejde vzduch kvůli pipe leak? Je to kvůli pipe leak nebo kvůli tomuhle? 0,9. Tak schválně, jestli to je kvůli vzduchu, tak já už asi končím s touhle hrou, protože vůbec žádný vzduch nejde. Jo, hele, on to opraví. Máme 0,8 a 2,6 minus. Tak šup. Jo, vodu chápu, to je tady odsaď jde voda, že? Ale odsaď nejde žádný vzduch. Proč mám najednou minus 8, 0,8 minus vzduchu? Kvůli tomu spacebaru? To bych pochopil. Tak šup, ukažte. Dělej, ty to opravuje strašně dlouho. Ne! Cable fault reported. Tak to si ta hra už fakt jako... Tak to je brutální, ale... To je brutální, to vám povím. Jo? Tímhle potrubím, prosím pěkně, se přivádí pouze voda. Sem. OK. Ale když se poškodí to potrubí, kterým se přivádí pouze voda, tak jste v mínusu i se vzduchem. Myslím, komu to dává smysl, než zvednu ruku a pak mu ji urazím, protože to smysl nedává. Jediný, co by mělo být v mínusu, je voda. Jenže ta hra evidentně... Vzhledem k tomu, že máme stejné trubky, že to není jako u Oxygen Not Included, kde byly trubky pro vzduch a trubky pro vodu, tak tahle hra, vzhledem k tomu, že má trubky jak pro vodu, tak pro vzduch stejný, tak je to asi naprogramovaný tak, že jakmile se porouchá, tak jste minus, jo, voda i vzduch. A je jedno, jestli ta trubka vede jenom vodu, jako tady v tom, že já vedu odsaď jenom vodu a odsaď jenom vzduch. Takže když se porouchá tohle, měl bych být minus vzduch, když tohle, minus voda. Ne, ono se porouchá tohle, já jsem minus obojí. Wow.
Wow. Dobře. Tak jo. To je krásný. To jsem opravdu nečekal, že to bude až takováhle katastrofa. There's more to the barren environs of the Red Planet. Jo, tady si dělají houby, pěstujou, to je dobrý. Treasure trove of undiscovered knowledge and wonder. Rover Command AI, to je tohle, ne? Needs recharging starts with 4 additional drones and command limit increased by 12. OK, to je docela dobrý. A fungi, to je tady, to je budova, která se staví, to je jako skleník, to se staví vedle tady domů vždycky a pěstujou si tam houby. My jsme na tom docela bledě sídlem, koukám. Ale máme těsně před sklizní, tak to by mělo být v pohodě snad. Takže současný stav Surviving Mars vidím následovně. Otázka pro diváky, pro vás, kteří to sledují. Chcete, abych tu hru hrál i nadále? Počkej, tady jsou tři? Nebo co to je? Tady Stort 6? Aha, tak máme vlastně 7 jídla. OK, no a teďka teda to zase... A ani se to neaktualizuje v živém čase, jo? Já na to musím znova kliknout, odkliknout a kliknout. 4. Tak buď se nějaký jídlo přeneslo sem do restaurace. Jsem teda neviděl upřímně ty drony, že by tam něco vezli. To jsem se nesoustředil na to, ale tady bylo uloženo 6. Tady bylo uloženo 1 a 6 a 1, ať už jsme na Zemi nebo na Marsu, je furt 7 a ne 4. What the fuck is going on? Takže otázka do plénu. Budeme dále i nadále hrát Surviving Mars, protože mě to upřímně začíná lehce krapet štvát ta hra, protože je absolutně... Ta hra je prostě... Já tohle dotočím a jdu přepsat recenzi, takže tak. Protože tohle je fakt jako katastrofa. Tohle je jako fakt katastrofa. Jo, a já to nebudu moc to, protože já nemám co, já nemám postavený residential area. Residential area nemám postavený. Tak jo, nebo living quarters. Pojďme to postavit třeba sem. Tak. Protože těch jako věcí je... Těch věcí, které tady je docela divně nebo blbě, je fakt hodně už. A nejhorší na tom je, že jako každý díl objevuje něco novýho. Tohle není připojený a stejně to žere tohle. Tady mi praskne trubka s vodou a přicházím o kyslík. Takže... Ne, jako, ne, tohle ne, to není dobrý. Tohle vypneme, já musím zařídit ještě vodu a kyslík. Ach jo. Vodu a kyslík musíme zařídit. A moxí... S kyslíkem jsme v pohodě, ne? 1,1. Tady je spotřeba 0,9. Takže budeme drobný, lehký plus mít. jo, tohle je potřeba připojit. A jako... Nějak prostě nevidím... Já teda upřímně si ještě zkusím...
No to je ten problém, jo, protože já hraju na fuzovkách, jakože fuzovkách, to je prostě normálně přístup novinářský k tomuhle, téhle verzi, takže mám jakože zadanou beta verzi, v podstatě jako beta testování, novinářský přístup na Steamu. A protože jsem to hrál ještě před vydáním a nemám to přehozený na normální jakože verzi. Teď je otázka, jak to udělat nejméně debilně, takhle třeba asi. No tohle je pěkný, už se mi líbí. Jo, ono se tu připojí všechno, tak proč ne. Teď je otázka, jestli když to přehodím na... Research complete. Když to přehodím na tu... jakože... No tohle jsem chtěl postavit v domu. To je hrozný, ty domy jsou tak omezený, to je strašný. Když to přehodím na tu normální verzi klasickou, jestli ten save bude kompatibilní. Ale farma klasická, je zajímavé. Strašně mi tady třeba chybí, když jsou to budovy, které se staví v domu. Tohle určitě. Možná tohle. Tak mi chybí, kolik políček budou v domu zabírat. 3, 9, kolik? 1. Není to tam napsaný. Kde máme toho těžaře? Já jsem na něj zase zapomněl, že jo, na tebe. Pojď mi hop. Pojď to tady vyskládat asi. Tady toho je dost. Tady toho ještě víc. Pojď to vyskládat sem a rovnou vezmeš ty, rovnou vezmeš konkrét a přesuneš ho vedle. Tak. Jo, ono se to postavilo tak. Ono se to nepřipojilo. Ach jo, to byste se... Jo, oni to vykládají z něho sami, to je... Ale to je dobrý, to se mi líbí tohle. Když oni nemají co dělat, tak to vyloží sami. To je pěkný. Nalož všechno, protože tam toho je hodně, takže ať je stejně, když tak stopnu. Naložíme tak 30. Tak, pojď. A vylož to tady. Tak, voda se nám zvedla o 1. To je jasné tady. Baterky jsou naplno. Možná ještě jednu baterku by to chtělo. Protože nebudeme stavět nový větrný generátory nebo ty větrný elektrárny. Ale aktivujeme ty solární, ty už máme postavený. Tak, produkce kyslíku, produkce vody, dobře. No při nejhorším postavíme další moxí, no, co se dá dělat. Takže... Many things have been said about the nature of commerce. Jo, tohle mi tady chybí, teď mi to docvaklo. Tohle mi tady chybí. Vy letíte na Mars, asi s nějakým cílem, kromě teda toho, že ho chcete kolonizovat. Proč, sakra, já nedostávám jakože úkoly ze země, jo? Proč mi neříkají prostě udělej tohle, udělej tamhle to,
přivez nám tohle, tamhle, vyzkoumej třeba tohle, nebo aspoň tipy, nebo rady, nebo prostě něco, jo. To je tady úplně odříznutá komunikace s tou zemí. A teďka konečně mi to dává jako cíl, exportuj 100 těch materiálů za 100 dní. OK, super. To je zase taková trošku promarněná příležitost, mohlo to tady být. No, tak mi jdem připojovat teda ten, power cables. To by se mělo připojit, ne? No, nejvidět. It's a rough life here on Mars. You can't prepare for addiction. Oh. Alkoholik je z něj, super. Je to připojený? Co já vím, jestli to je připojený? No, to je jedno, ono to stejně žere prout, že když to není připojený. Ale je to připojený. Tak, hele, tam je ten kabel, předtím tam vidět nebyl. Tak nic. Tak, a ještě trubky. No, to bude zase kulišárna tady. Povedeme to... Bude asi jedno, jestli to vedu přímo z Moxí, že jo? Nebo to navážu takhle, nebo... To je asi jedno, a jako asi nepotřebuju vůbec ty trubky tam, když je to napojený rovnou na grid, ještě ani, aniž bych to připojil. Tak jo. Minus 10. Mě to zapnout. 0,1, 0,4 zase opět. Voda nám ale klesne určitě, protože budeme mít lidi. Tady vlastně základ je 1, ale tady nám tady máme spotřebu 1,6, takže ještě od 0,6, takže bude minus 0,2, takže budeme potřebovat ještě vodu, což je docela blbý. No, to je hodně blbý. To je hodně blbý. Rocket capacity. Jo, jakože v té vědě je tam možnost zvednout o 10 tun nákladový prostor, ale už nemám možnost zvednout kapacitu pro lidi, no tak. Specializace. Asi vezmeme inženýra, asi vezmeme... No, a to je další věc. Jak já zjistím, jakou specializaci potřebuju do tohodle? Teda, tohodle. Tady nepíšou. Co já potřebuju? Třeba inženýra nebo geologa třeba? Když už teda tam bude kutat v zemi? Wow. Tak... Máme dva sexy kolonisty, dva nerdy, dva náboženský, dva věřící a dva entuziasty. Tak to je dva nadšenci nějaký. Tak 4 hypochondriaky, 3 gamblery, 2 samotáře. A dva, co nesnesou, co to je, lepek, musí mít bezlepkovou stravu. Ty vole, nic, ale něco tam naťukáme, teď ono je to v podstatě asi úplně jedno. Dáme ty geology a botanisty třeba, nebo já nevím, to je jedno. Tak a dáme sex ano a... A dáme perks. Dáme si další alkoholiky, bude tohle alkoholická léčebna na Marsu pro celebrity. To určitě dělá Elon Musk, ne? Chce vytvořit kolonii na Marsu, aby tam udělal speciální tu protialkoholní léčebnu pro celebrity, aby byli z dosahu paparazzi. To
Tak jo, takhle. Jo, furt mi tady chybí jedna věc. Já si furt jako nejsem jistý, jako mám ty lidi na té palubě, nebo ty lidi na té palubě nemám, nebo prostě tady není tlačítko jako dát lidi do rakety, nebo prostě, jo. Jako, tady je, že máme kapacita rakety je 12, volného místa je 15 a 34 kolonistů odpovídá našim požadavkům. Boom, to je všechno. Takže dáme launch. A já jenom doufám, že ty lidi jako letějí. Ne, prostě ne, helejte se. Tak ještě na závěr. Pište do komentářů, jestli v tomhle pokračovat, prostě, nebo já nevím už. Mně to přijde fakt na hlavu padlý občas a já jdu přepsat recenzi, protože jak říkám, no, nebo jak jsem i říkal ze začátku, tak s dalším hraním prostě ta hra se ukazuje jako býti těžce nedodělaná, těžce nedomyšlená a ještě si budu hodně těžce rozmýšlet, jestli ji tam ve výsledku furt doporučím nebo ne. Jako asi jo, ale vyloženě s tím, že si lidi by měli spíš počkat na nějaký peče nebo na nějaký podobné věci, nebo já nevím, jestli vycházejí DLCčka, ale fakt jako hra, která je nedodělaná za 40 euro a ještě si kupovat k tomu DLCčko, a je to už je na hlavu padlý. Takže pište do komentářů, jestli budeme pokračovat v kolonizaci, nebo nebudeme pokračovat. A uvidíme teda příště. Já vám ale prozatím moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Surviving Mars a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.